ale Kotouč se odráží na švédského, Vampola o něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil, 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková zcela prosvištěla do sítě. Neuvěřitelný boj za brankou, tam Voráček výborně poslal ten puk do prostoru před bránou. Rachunek byl úplně sám, krásně trefil do horního lůžku. Podle rána tohohle turnaje. Čas 59-53. Karel Rachůnek